tam dostal a je na kotouči Jágr. Velká Jágr, velká šance, ale brýzgala stezka samozřejmě. Vyrazil Jágrovu. Znovu Jágr. No asi prostor, dobrá přihrávka, gol, nádherná akce Jiří Říha. Otevírá skore po nádherné přihrávce Jaromíra Jágra. Tak to mělo oči a Kladno se ujímá vedení. První bod pro osma. To je ofenzivní činnosti a Zajíc ohrozil bránu Aleše Stezky, jenže teď se musí vracet, protože Šťovíček jede na Brýzgalu a je to gól. Martin Šťovíček překonává Adama Brýzgalu. Adam Brýzgala a Plekanec může zautočit s Melkou. Melka ale neprostřelil. Tady mohla otevřít šance pro Kladno. Jít znovu do vedení a tohle byla Jágrova střela do protipu. Jágr. Jágr po pravém křídle, přihrávka před bránu Jelínkovi. Rychlost by tam asi i byla, ale dobře se vrátili kladenčtí beci. Vampola se natlačil před bránu a gól, který dává Šimon Jelínek. Ale Stezka sice protestuje, protože se mu tam zdálo, že byl nedovoleně bráněn právě Vampola. Snadno nechytá, ale teď je tady Jágr, Plekanec. Jelínek, krásná zadovka, to byla nádherná akce, ale Stezka drží. A zase velká šance, skvěle brýzgala, ještě je Kotouč ve hře. Nešova střela ještě. Dorážka Petra Vampoly a další přesilovka využita. Kladno vede 3-1. Machač. Stále Macháč. Dostal se až před bránu a je to faul. Patrik Machač a Aleš Stezka. Ale Machač jel hodně pomalu, ale Stezka neměl problém. Stále Plekanec, Melka, Vildumec a je to gól, ale nebude uznán. Hned jsem si říkal, že Krliš, dobrá přihrávka, tak tahle akce si zaslouží pochvalu. Nádherný gól